No? Hank spadl, je na sračku, byl v nemocnici, z navigátora si dělat nebude. Prej z té VIP tribuny nebo co, předpokládám, že tamhle to. Proč tamhle? Já nevím, se chtěl si podívat. Ach jo. Pane Kravčenku, jak dobrý jste navigátor? My jsme na té dráze ani nebyli. Co? Nás tam nepustili. Aha. No ono se to asi řešilo dřív, no. No, my sázíme na to, že nám bude přát štěstí. Že co? Že nám bude přát štěstí. Hele, ty závody, to není všechno naraz, ne? To se jezdí po jednom. Postupně po jednom, no. No. Máme tam asi, že? Jdeme se řadit. Jo. Víte, jak se to říká, naděje umírá poslední. Tak možná, když budeme mít nějaký to pořadí až poslední, tak ještě to nějak seženem, nebo natrénujem, nebo... Okoukáme. Jo, od ostatní. Ježišmar, vy teda kulháte. Jo, no. Už nemám analgetika, no. Oh. Tak já už bych chtěl si točit, čověče. Co? Asi počkám, až půjdou kam všichni. Tam si to... Oni jsou první, slečny. No, tak první potek krásný zohrát. Ten ženský a říct. Děkátý jsme my. Dobrý jsem za. Tady je ve tát, slečny musím teď. Vy jste 13, tak my jsme tady 11. Eriku! Tak my jsme 10. Jsme pátý. Eriku, tady 11. Kdo je pátý, jdeme jsem nahoru. Možná bych se trochu posunul tam, že jste nevím, chtěli. Tak, chlapci, posuňte se trošku více. Borci skrvavení, ty vole. Ono se to, oni se tady dohadují o volených skupních chvilku být potichu, jo, takže to bude se dopisovat. 7, no, ty jsme... Že to nepamatujete si, jaký číslo je u té kamery? Té zrcadlovky? Piču! MeTV. Naše crew tam, ty vole, v tom. Ve stínu. Tenhle nemá navigátora. Já jdu na počinu. Co jsou tihleti, ty vole? Mám pocit, jak kdyby mě měli zavraždit. A prosím tě, když tak to mluv do vysílačky a já vždycky, pak jde vždycky tak 5 vteřin pauzu. Jakýho záběry byly profesionálnější, no tak já to, já až tohle zdokumentuju, tak pro něj zajedu, to může dokumentovat se mnou, no. Jo, možná bych mohl někoho pro něj poslat, koho. Dámy a páni, velmi rád bych se vám chcel poděkovat všetkým za účast na tomto závodě. 20 vteřin, prosím. Rád bychom se představili našich jazdců, naše závodné týmy, které budou... To není slyšet. Takže jako prvý se nám představí tým 2JKO SHIT. Jak se vám představit? Pochodněte dva kroky dopředu. To jsou ženy. Aha. Se nám představí tým Midnight. Ako náš třetí závodní tým se představí tým Los Santos Customs. Náš čtvrtý závodní tým budou vlastně hasiči EMS. Počkej, nemám číslo na Maxíka furt. Záchranáři EMS. Salvador. Čo? Pátý závodní tým Raven. Držím
Šestý závodní tým, Mioňáci. Streamuje to Kravčenko, nevím. Já nevím, jestli Kravčenko streamuje vůbec. Tak tenhle na Leget, Vokis. Závodní tým, budu... JJ. LSSD. Počkej, od LSSD jo, tam jsou. To jsem měl natočit. Náš osmý tým, Lost MC. To nějaký moje ludia. Náš deviatý závodný tým od Fire Department. Žltá nehorí. Žlutá nehorí. Air Seal. Jo, šo, jak mu utek? Jedenáctý závodný tým, La Mesa. Jako jedenáctý tým, tady máme La Mesu. To je Brinjur. Čiříte La Mesu. Co věci? Dvanáctý závodný tým, Diesel News. Jako 12. se představí Weasel News, zpravodajství z města. Ty vole. Náš 12. závodní tým, Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends. Prej Raid Shadow Legends. Ty máš GPSku. 14. závodní tým, Party Wagon. Jako 14. předposlední tým je Party Wagon, Markus Black a Maxim Laguno. Ty jsi tak přes kopírák. A jako poslední závodní tým se představí tým Bahama. Jako 15. To je Bahama, jo? Můžete vědět na cíli ve finiši tým Bahama. Tohle to byla celá soupiska našeho startovního roštu. Můžete přivítat, vědíte vše potlesk. Závodníků, respektive poprosíme tým 2JZ No Shit, aby se pomaly připravil na štart. Já tady dostanu, já vám budu pěkně představovat sponzorům, který se rozhodli podporit akciu. Na trať vždycky bude puštěný. Tady jsi jeden, a co jsem u tebe viděl? Aha, jo, jo, to jim. Pojedeme jak kouka u tam troska. Kdo jim bude čekat v závěsu. Papi, neboj, on tam nahází nějaký stupky od banán. Ej, to je to dovíze, nebo? Halo? Hej, stojíte mi v záběru! Jo, sorry. Na něm, či jako... Já jsem z Weasel News. Do prdele. Karla, děkuji za 20 měsíců, teď zpět. Nějak pomoct, nebo? Pane. No, můžete mě nic na zádech, jestli chcete. Jo, to je dobrý. Jo, taky to by bylo dobrý, no. Koukat. Já jsem novinář, já to dokumentuju. No, tak to jo. Tak ať se na titulní Fox... Co? Aha, to si chceš, že budeš, no. Pojď sem. Počkej. Nějak se stárlo. Pojďte tady na stranu, pustíme závodníky na start, jo? Chcete jít semka do VIP zóny, musíte mít žlutý pásek na ruce. Počkej, vy jste... Já vás neslyším. Nevím, proč to vždycky každý hovorí o pásku, když bylo na... Bylo nám řečeno, že buď musí mít na krku akreditaci VIP, anebo žlutý pásek. Co se děje? Je to dvě furt kola. Už máte VIP-sku, prostě to zařídil, všechno v pořádku. Jo, tak to rád slyším. A jaký je teda problém? To byla otázka. Aha. No jako měl bych ho mít zařízený, doufám, že je zařízený. Jestli není zařízený, tak je jako asi problém někde, protože jsme zaplatili 8 000, slíbili jsme mediální coverage a zatím jako mi nepřijde, že bych za to něco dostal. Výborně, protože tady máte kolegyni, která chtěla fotit, ale nemá VIP pásku, tudíž já dávám VIP pásku tady vám, protože vás znám a znám se s Vízlem, s panem Kavčem. Dobře.
Děkuji. Tak si VIP pásku si nechte, v případě já vám dám teda ještě jednu pro vaši kolegyni z Vízlu. Nedávejte ji nikomu jiným, jenom jí. Dobře, děkuju. A poprosím v případě fotek, tak v případě, že tady nebudou hrát závodníci. Že tady nebudou kdo? Když tady nebudou závodníci a pořadatelé, abyste nenarušovali prostor pro... Jo, nebudu se plíst nikam. Jo, super, děkuju. Dobrý. Že máme šanci to vyhrát. Vedle děkuji za 300 bitů. Tady od kasino dělám odvětečku Black and White Rooftop Party ve 21.30, když jsou závody. Výborně. Tomu se říká správný biznisový mindset, ty na krásy reprezentuješ, no. Mio. Líbilo se mi to. No, mě málem rupl ten overall, co mám na tobě. No, to by bylo škoda teda. Prosím? No, tak... To moje nepochvalíte, jo, nebo co? Jo, vy taky samozřejmě, pane Kravčenko, ale vy v tom nemáte tak pěkně vytvarovaný zadek v té kombinéze, no. Děkuju. No tak já se jdu teda hrabat v autě, ať máš na co koukat. Aha. No to jsou... Mám času dost. To jsou zajímavý, no... Koukám na potenciální materiál do reportáže. No každopádně budete muset fandit, protože absolutně nevíme, jak ta trať vypadá. Jo. Nevíme nic. Já jo, totiž... jo, co říkáte? Takové. Jo, dobrý, ne pojď, říkám, že vůbec nevíme. Mám se jí zeptat pořadatele teda, kolikátí jste ne, aspoň? Jo, to víme, to my jsme vlastně... No, nebo... Takže nějaká hadička, takže nějaký popředníčáky a nálep na to. To je 12. Jo, tak to je dobrý. Drátek, na ten taky šahat nebudu. Jo, ne. Aha. No, hlavně aby nám to jelo, opatrně. No, ale hlavně to... aby nám to opustilo. Ty jsi s autem jako jeden, Eriku? To technický zázemí měli ale pořadatele nám dát, k tomu se asi nemusíš hrebat. Ten, tu držbu ne, měl jako, tady. Já ti dělám jako něco, na co se můžeš soustředit, víš? Jo, takhle, aha. A tak na tu hadičku jsme mohli šáhnout. Nejdem ještě na občerstvení, tyjo, máme ještě čas. Myslíš na tu mlinkou hubenou krátkou? 48. Já jdu nějaký jídlo. Dobře no, dobrý. Jo, hele, prosím tě, tady jsem dostal VIP pásk pro tebe, jo? A k čemu mi to je, ty stejně budu tady celou dobu. Pane McDill, co to? Já nevím, jako já jsem... třeba můžeš jít na tu VIP tribunu a rozsekat se jako Hank. Prostě jsi to dostala ty, protože jsi to tady prejhledala, nebo co? Ne, já jsem nehledala pásku, já jsem hledala auto. Aha. Chcete auto, dostanete pásku. Chcete pásku, dostanete auto. Tak auto už máš, koukám, nebo to je někoho cizího? Co to? To jsem někomu štípla, ale nikomu to neříkej. Fakt jo. Počkej, máme na tom ten polep. My na tom nemáme ten polep. Ne, máme tady ty no. Máme nějaký sponzory, který ani neznám. Co to je tohleto? Dobře, tak mám pár dotazů, na který se musím zeptat, musím najít pořadatele, nebo máte na té vysílačce někde? Něco teďka tam hlásí do toho, něco, nějaký přípravy. Tam nahoře. Já si myslím, že je nahoře, no. Ale nechoďte tam. No. Ne. To je dobrý. Další už ne. Frodo a Sam se taky dostali nahoru osudu, já to dám. Že? Nebojte se, pane Kravčenko. Já napíču. Tady to je trošičku něco jiného. Je, která část, jo? Streamuje tam Mia na Twitchi. Plánuje. Já jsem prdel, aby jsem se dobavil. Vypadá to na to. Tak určitě nepotřebujeme tady. My už je zatím nebyl prolomený. Traťovej rekord, budeme říct to právě druhému týmu Fischa. Máme tu neprojetou branku. Dobrý. Počka, to vidí vodněkať. Ty vole, hlavně bacha. Ty kráso. Tak to jsme tu ještě neměli, aby se někdo tady vysekal přímo na startu. Stává se no, prostě život. To jak vypadneš, co máš za sobě, ty kdyby? Shelby, is you talking about? What is you talking about, fam? Máme tu někde pořadatele. Shut your fucking mouth! Jo, pořadatele je hukat. Oh shit.
Haló, vy jste pořadatel? Vidím tě úplně krásně. Ahoj, já ho zažaluju. Co to je za ten plot? Potřebujete pane? Potřeboval bych vlastně vědět, jestli máme auto s Weasel polapem. No, vyložit. Máte to v barvách jídlu, jakoby, jako takový, jo. Aha. Tam možností to bude připomínat jídlo. Dobře, okej, fajn, to je asi všechno, co bych... Máte jakoby vízo polep, ano. Jo, vízo polep, ale barvičky prostě. No, většinou jsme to dělali do barev, že jo. Že ty auta jsou propůjčený od promotera, prostě zahraničí, tak se to musíme vyřešit. Teď si vlastně bude dít, že ty auta jednotlivě pojedou po sobě v tom okruhu. Přesně tak, a když to bude rychle, tak bude ještě jakoby druhý závod, ale lepší časy se budou počítat. Dobrá, Weasel 12 teda, co jsem slyšel. Jste na 12. místě, tak nejde druhý tým na trati. Nejste ty deal... Make deal. Jo, čau Johna, já jsem Frank. Jo, čau Franku. Jo, počkej. Já se netratím. Užívej si věc. No, Trak je právě na trati a jako předně zmiňuji, že opět se nachází na... Další. Že se nachází právě v depu, protože už... Když jsem tady zdržoval pán Weasel News, tak nevím čas. Jo, já jsem zdržoval, a. 52 čas mi tady zmínil, děkuju. Jo, bo tam tak je dobrý výhled, no, koukněte se na tu tráť, jak je zjej. Jo, jdeme. Každopádně, teď se nám řadí na už třetí trak a to je Los Santos Customs. Marko Kuby Břík a Vladimír Volker. Jsem se na Los nějaký. Tady na skrepčinou normálně. Zase telefon s anténou, jo, no. Tak po třech týdním, ještě jednou opakuju, se představuje Los Santos Kartovu. Hedy je brb, Hedy je FK, kurva. A kde je? Máme do té nemocnice. Ten extrémně tam ujet. To je jakože pravda. Čel AFK a poslal nás sem. Sranda, no. Je u nemocnice, okej, tak já už jedu pro něj. Když si říká, že pro něj zajedeš a ty nikde, já jsem musel něco vyřešit, že jo? Jsem potřeboval záběry. Počkej. Je u toho... Ne, u toho kola se to dává. Snad neskončím v nemocnici taky, ty vole. To co má být tohleto? To je nějaký vtip? Jo, takhle. Ano, tak. To co je tohle? To je nějaký mýtný nebo... Aha. Tady je auto. Tam tak prosím vás vyděžit do motorku, proto ať může tady prec. Byli fajte. Toho dobu tam chudák čeká. Tak to mě je líto, už jedu. Když pro něj ujede ti závod. Až tak? To je v pohodě, ten Raiden je tam fakt za chvilku. Dvě míle jsou úplný hovno.
Ty, ale už by mohla skončit ta noc, to je hrozný. Mi neříkej, jestli teprve teď se tmělo. Když si dal ten pásek mě, tak tam teď Henkyho nepustí, ne? Tak je to navigátor. A už jednou ho tam pustili, ty vole. Proč je vedy nemocnici, protože spadl z té VIP tribuny. Ne! Kde je? Henku! Henku! Kde jsi, kurva? Kde do prdele je? By the way, v Keřiu nemusí tak zapadla, jak nikdo na RP u něj. Mám si zamixovat, ty vole, mám si zametit. Henku! Tak sorry, sorry, já to tak nemyslel. Já to tak nemyslel, to, já jsem nechtěl... Dobrý, no, tak teďka už si, vole, teďka už si nezamixuju, no. Předpokládám, že na tom závodu je moc lidí u sebe zase. Takový instantní ban. Takhle to bude v budoucnosti, lidi budou prostě filtry na vaše mikráky, když budete hrát videohru a moment, co řekne to špatný slovo, tak to vyhodnotí algoritmus a instaban. Jo. Ne, počkej, to není ono. RX Roleplay, to je Retrix, ty vole, Retrix je na tom taky dobře, koukám. What the fuck? Ty říkáš na tu Hedy o druhou postavu, no je hustá, ty pičo, je hustá, jediná věc, co mě mrzí, tak je ta, že s ním nerpím ještě. Moment, lidi. Kurva, to je firmol dneska, ty vole. To je kurva firmol. Na logu a moje postava bude gone, teda moje auto. Kde je Hedy? Jako Hedy, nebudeš to mít lehký, jako nebudeš? Počkej, co? O čem to myslíš? A to je dobře, já nechci to mít lehký. To prda, on je furt AFK. Kurva, on je furt AFK. Tak to se debilně sešlo teda. To se hodně debilně sešlo.
A tak jako je jenom fér, že na ní čekám já teďka, no. Pravo, pravo od dveří, když vcházíš ven v keři. A já mám takový pocit. Já mám takový pocit, že o to bylo taky, ne? Henku! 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 Henku, dej si! Už pojí, nice. Hele, jestli pak tu není Kim Wexlerová. Close enough. Tak kde je, kurva? Na ten edit jsem měl vysrat. Takže skončí. Dobrý den. Jo, ty jsi tady celou dobu, pane bože. Už jsem tady. Co jsi dělal v keři? Henku, tady jsem. Pojď. Onem. Henky. Jo, a kde? Ty vole, my jsme dvojka teďka. Co si děláš, prdel? Pěkný perle. Jo, děkuju. Hele, vypadá, že bys mohl navigovat klidně. No, jak to myslíte, tady už to mělo být, no. Oni jezdí po jednom, naši jsou až 12 v pořadí, tak to možná ještě stíháme, ne? Jo. Já jsem to tratil několikrát, no. No tak to kurva musíme, je to do... Musíme. Závodák Ultra Turbo John. Protože mi to trvalo, jsem musel na to zahájení pořídit nějaký záběry. Dokážeš sedět v sladě? No dokážeš, teďka sedíš vedle mě vlastně, ty vole, se z toho vymrdám dneska. Ještě do toho všeho bouřka. Jsi pořád nejsou. Jsem opravdu rád, že jste to zvládnul, jste fakticky borec. No tak... Víš, co jsem udělal jinak, Henku, dneska? Zasloužíte si dneska přiblaní pikmís. Ty vado, mám hlad jak svině, ty víš, co potřebuju zrovna. A nemáš nějakou náhodou nějaký analgetika? Co to je? Barášky proti bolesti, jen cokoliv. A nemáš třeba herák aspoň? Ty vole, abych tam bodnul ten herák, který kýká klidně, ty vole. To je Dort. Dort? Dort mi nepomůže, Henku, to koleno mě zabijí. Že celý den na něj šlapu, jak kretén, je to... V prdeli, nemůžu mít pořádně radost z toho, že už jsem právník. Hele, já tam vjedu. A vjedu přímo do té garáže a vyložím tě...
ty mě před obli... Dobrý, dobrý, to je v pohodě, to jsem ubrzdil. To jsem ubrzdil, jen jsem trošku poškrabal lak, to je... Henku, tak máš pás přece, ne? Dobrý, tady, vystupuj. Docela, super, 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 super právě. Vystupovat. No. No co to je? Já už nechci, ty vole. Henky musí řídit, Henky nebude řídit. Proč je furt taková tma, ale to mě triggeruje, kdyby to bylo během, tak by to bylo lepší. Proč si nezažádají od adminů? Co se právě děje? Co se právě teď děje, co je to tady za komoce? Zdar, chaos. A zdar. Jdeme tam k tomu baru, nebo co to jdeš tam? Jakému baru? Co to tam musím platit? Tady, tady se nám rozmohlo vědět, tady je sezóna lumíku, teďka sezóna hodin. Jak jsem to tam že jsem platil 200. No je to to, je to prostě. Chaos teď. Tomu nerozumím. No konečně. Jako byla bouřka jak prase teďka, ale frš tady jsou všichni hromadně. No, jak no tak se podívej na parkoviště. Aha. Vám někdo ukradnul ty traky všechny? Ne, oni tam všechny jsou, ale musíš odevřít oči, takhle to říkal jeden pán. Aha. Já jsem plavej. Jsem pána uzemnila, že je kokota, vidím se zavřenýma očima, tak odešel. Já teda vidím velký hovno, ty tornáda si museli odníst. No tak to bys si měl sundat ty zesraný slipy z obličeje, teda když vidíš hovno. Jako s motorkou. Wow. Nechci být to, no, ale... Já mám povolený přístup. Ne, ne, mechanik. Chudák, já udělám právnický zkoušky a ty uzemňuješ aj mě. Neřekl mi, že mám mý vysílačku, Henky se zrakvil, scháněla jsem dalšího navigátora, nedal se mi propustku sem, nějaký no, papír nebo pravda, potvrzení o tom, že závodím, takže co bude mě čekáš? Někam na trať, tak se tam musí nějak rychle dopravit. Podívejte no, se na mě, pane Mendo, podívejte se na mě, tam. Pojď za mnou. Dobře. Počkat. Děkuju. Vy vypadáte jak Seeker totální. Ty s těma hlavestama, s těma očičama. Ne, to je jako v dobrým smyslu, jakože drsňák. Jo, no. Tak dobře. Jo. Tady na té pozici, ano. Teďka, jak stojím, já měl stát. Jsem hosteska. Tady pan Henky. No, Henky tam bude, Henky může nakonec se vyzvat. A vy aktuálně uvidíte, až teďka ty závodníci pojedou po nás, tak uvidíte, jak vypadá závod, který se jezdit nemá. Jo, tak moc dobře sledujte nás, jo. To byl zase nějaká úplně. Ten byl dobrý, ty koukot. Pane Kravčinku, ale Henk může nakonec navigovat. Ne, jako já vám řeknu, když pojedeme my, tak uvidíte tak, jak se to jezdit nemá. A kdo řídí? Řídí blondýna nebo vy? No dobře, jak to řekneme takhle. No, no ta, co jí koukáte v výstřihu. Já můžu říct nějaký poznámky k tomu, jestli chcete, já jsem to vodil párkrát. No tak pojďte nám to říct, no. No, hod, někteří se potřebují dokazovat, že mají navrch, že umějí řídit a pak umějí velký hovno. Pane, co to máte s rukou? Pane. Vy máte celou ohořelou. Henky. Můžete prosím vás jít do své lokace. Sem nemůžete. Pane, skujte, kde máte hovno. Jo, říkal, dobrý nemůžete. Nápad, vlastně tady se furt řeje. Jestliže máš nutý pán. Jo, takhle, jo. To pojďme na stranu, pojďme asi, pojďme dál, nebo čeho. Jo, tam furt někdo mele něco. No. Je tam... Začneme od začátku, když projedete, když jdete po první cesty... Počkej, já tě zastavím, Henku, potřebuji zodpovědět jednu otázku. Proč teda Henk nemůže dělat toho navigátora nakonec, protože když se má projetý? Protože není ve stavu, že by mohl sedět v tom autě. No teďka seděl v mým autě a vezl jsem ho a nebyl to trak, ale takovej nakvašenej Raiden trochu. A ty ho vysadíš nahoru do toho traku. Já mu tam pomůžu klidně.
A jakže mu narveš tu hulku do prdele a budeš ho tam tlačit? No já mu klidně udělám náhradní hulku. Sakra, i kdybych chtěl sehnat nějaký vysokozdvižný vozík, tak to udělám, protože to je lepší, aby tam byl někdo, kdo to má projetý. Nebo jako, no nic proti vám, pane Kravčenko. Aspoň bude prdel. To vy to chcete odnavigovat, pane Kravčenko, nebo já to tady vůbec neviděl, jo. Tady jde o to, jak jsme schopni nějakým způsobem to zvládnout, jo, aby jsme trošku něco ukázali. Já maximálně, co tak vidím, tak je ta mapka. Jo, kterou máme a víme, že třetí checkpoint vynáší. Že třetí jako vynáší, ale samozřejmě souhlasím v tom, že je lepší, když tam bude někdo, kdo to má aspoň projet, jo, to určitě. Ale stav jako pana Henkýho mi zatím nepřijde ideální, aby byl schopný jít toho závodu. Ale řeknu, jak to, jak to a jako, jako když se někde vymlátíme, tak Henký dopadne ještě hůř, než je na tom teď. Přemýšlím, no. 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 No, tak asi bude o to větší motivace se nevymlátit, že jo? Když vyjedete tady ze startu, tak projedete jedním checkpointem. A pak se vyjíždí mimo trať. Jo, tak pozor, když vyjedete mimo trať, tak tam je takový kamínek hnedka za tím checkpointem. Ale dá se projet, dá se přes něj přejet. Ovšem, když přejete kamínek, tak jdete hnedka doleva. A vlevo tam jsou takový písečný duny. A ty písečný duny vám vždycky nadhodí kolečko, že se tam málem převrátíte. Takže buď to. Hodně na pravý straně, anebo hodně na levý straně. Tím, že, a nebo se přebrzdit. No, no, ono když se přebrzdí, tak vás to trošku nadmrskne. Ale jo, můžete to tak projet. Dávejte si ale pozor na to, abyste se nepřevrátila, protože hnedka za tím checkpointem dalším. Jen. Dobrý. Hola. Já jsem si přišel vypočuť ty pět triky. Jo, jo tak to je interní informace, to je firemní no, tajemství, je takže tamhle máte někde bar třeba. Jo, to je naše on-site info. Zdravím. Aha, jo, jo. Vy už jste si to trať projeli, my tady máme člověka, který si ji projel jednou a zranil se, takže potřebujeme vidět, jak to vypadá. My jsme to projeli jednou. My jsme to neprojeli ani jednou, jako posádka. Tak to je škoda. Ale vy jste říkali, že jste takový brci, tak? To zvládnete bez toho, ne? Zájeme jo, diskutovat, jo. Nech se ptají týmovou poradu. Jo, oni mají vlastně týmovou poradu a čtyřech. Tyve, jako čtyřku bral bych. Ježišmarja. No, každopádně, když mu pokračovat dál, tak když pojedete, když přejedete přes ty písečný duny, který tam jsou, tak hnedka jedete na cestu, ale pozor, nenechte se zmást. Jedete hnedka doprava, tam je prudká zatáčka. Takže když přejedete přes ty duny, tak je tam hnedka prudká zatáčka. Jedete po cestě chviličku. Pozor, tam jsou checkpointy hned blízko u sebe, takže můžete jet rychle, ale dávajte pozor, ať do nich nenarazíte, jsou docela tvrdý. Šestka, sedmička, osmička, jo? Já nemám tu mapku. Jo, já sám to dělám, tam jsou zrovna tři body, které jsou hodně no, u sebe. No, vlastně přes čtyřku, pak se stáčíme doleva a pak na sebe navazuje vlastně pravotočivě šestka, sedmička, osmička. Ano, ty jsou mapičku. A je ta mapička to... je veřejně na stránkách. No ale mě tu mapičku na těch stránkách nemám nějaký typ pram. A všechny ty body, ty checkpointy jsou vyznačený, že teda? Jsou tam ty vlaječky, aby jsme aspoň trošku věděli. Tak podívejte, jo, takže jedete přes... Jedete přes trojku teda, trojka ano. Do čtyřky, nebo takhle, když projedete dvojkou, tak můžete hnedka sjet, nemusíte jezdit až k té zábraně, to vám nažere trošičku času. Teda od jedničky do dvojky. Když pojedete do trojky, tak to je jenom rovinka, ta trojka je opravdu vždycky nechutná, ale dá se to vzít tak, takovým úhlem, že budete rovnou natočit, je to čtyřku. Už vám pomoc, to pane? To čtyřkou je ten kamínek hnedka. Dá se projet, ale bacha, aby vás to vy jste kterej? Utekejte víc na pravý straně. Co kterej? U té čtyřky. No jste nějaký sekuriťák, nebo jste návštěvník? Když pojedete do té pětky, tam jsou právě ty duny. Máme tady zrovna soukromou konverzaci, mohl byste... Já na se koukat. Osmička, to je úplně jednoduchý, to jedete po cestičce. Okej. Když pojedete do devítky, tak tam je skok. Takže u devítky, nejlepší co můžete udělat, tak u devítky, rovnou zahnout.
jakože s tím skokem rovnou doprava a je to rovnou do desítky. Tam to můžete rozkouřit klidně, ale pozor. Henko. Tam jsou takový dva keříčky. Henko, mezi devítkou a desítkou, takže je to víc na pravý straně, to uvidíte. Přes těstičku to je v pohodě. Pacha na jedenáctku, ať se nepřevrátíte, protože tam je to docela nerovný povrch. Tak abyste neměl jako brindu. Do dvanáctky to je v pohodě. Do třináctky to je taky v pohodě, ale viděl jsem tam někoho, že se tam převrátil u třináctky, hnedka za třináctkou, takže tam bacha. Dobře. A u čtrnáctky se jde opravdu pomalinku. Tam je to potom v pohodě, jenom když to chtějí zkrátit, tak pozor na ten sloup s tím vedením. Tam je normálně elektrický sloup, tak bacha na něj. Dobře. Přes 15, to je v pohodě. Pak tam jsou takový... Nechám vás. Prosím vás, v písku zaražený takový dva plechy. Tak jeďte prostředkem, to je nejrychlejší. Tam je díra vprostřed, přímo v tom plechu. Neví, jak bojujeme. Kdeže? Můžeme za 15. Kdeže? Prosím. Takže mezi 15 a 16. Hele. Máte vstupný na tuhle poradu, na tuhle konferenci? No jasně. Já mám hashtag růžový tým. Já mám ještě zmrzačo mechanika. A normálně na tom? Normálně P2? Tak to je protože my jsme se ještě nevytvořili, jo, Čeče. Na Twitteru? My jsme se ještě neudělali žádný hashtag. Tak já jsem napřed asi. To asi jo, takhle to asi moc stupný, hele. Na Twitteru? Na Sklodoven. Normálně pozvánka růžový tým. No tak to my nejsme, my jsme červený tým, jenom máme růžový úbory, takže to jste špatně. No, teď to dostal vypečím. Ale tak když už jsem tady, tak nějaký rady. My jsme to ještě jako, my tady jako konzultujeme taktiky. Chcete radu? Vy jste příjemný, oni jsou příjemnější. Aha, tak to jste nás ještě neviděl nepříjemný teda. Mám bitch. Jak oni vás? Tak Beyblade, poskočte si to ještě, prosím vás. Hele, já vám to řeknu příjemně, nedáváme konkurenci rady zadarmo, jo? Takže tak kolik respektujte naši soukromou konverzaci tady. $2000 za radu. Jenom jo. Tak, mm-hmm. Tak vy to zaplatíte hoši v červeném a mě to předáte. Ne, ale je to rada za jeden checkpoint. Ale rada tak houbel. Jo. A těch checkpointů je 22. Houbel, čo je? 22. Až 44 000. 22 checkpointů, jo? Mm-hmm. No tak vyberete poslední, tam jich je trošku víc, no. Že tak, zatím... Je to na oficiální mapice, no, takže jste se docela splet. Jo, a vy si to projížděl, jste to počítal? Jo, projel jsem to. 24 s cílem a startem. Ty vole, já si prostě nevěděl trošku víc, no. No, jako na oficiální mapice je 22, no, takže asi tak vám to povím. No, a tak běžte si to projít a potřeba to, jo. Ne, jo. Ne! Pojď, oni nám neporadili, nebo sami nevěděli. Jo, jak jakmile se nastřelí cena vysoko, tak rychle všichni prchají. Tak jo, skončili Vrabla jsme. Vrabla se. Za tou 15, když pojedete. Kompas, děkuji za 37 měsíců, vítej zpět. Hola. Nazdar. Prosím tě, ty někdy už máš tu licenci. No mám tu licenci. No gratuluju, dobrý, potřeba jsem vědět, protože dneska jsem se má, ale dostal do problému. Jo, jasně, no už jsem právník. No paráda, no tak ty jsi advokát, ne? Právník si byl celou dobu, co jsem právník, advokát, právní zástupce, můžeš mi říkat, jak chceš, hele. Kuhá, no pěkné. A co máte nějaký joby v tom Weasel News, kromě? Ne, jo, ve Weasel News, hele, záleží na tom, jestli umíš s kamerou nebo ne. Když jsi říkal, že samozřejmě, že ty umím a takhle, že teď už jenom potřeba, abych mu ukázal nějaký ty zvláštní, jak tam fungují. Jasně. Jo, dobře, potom jsme si chtěli napsat maila asi, ne? Já nevím, hele, Doraž do Sandy na letiště, je tady to. Jebe, je tady na kole. Je tady za, ty nemáš nic jiného školu? No, tak ho to chcíplu tím, ale tam jich cípe, tam než tam dojedu. A hlavně vnímám věci teď. Dobré, ale kdo tam ještě budeš, já tam stejně dojedu, jestli tam budeš ještě plánovat být dlouho. No, budem tady dlouho ještě.
Dobre, tak jsem tam za 4 hodiny. Dobře. Adios. Zatím. Prosím vás, na 6. jíře můj Jumbík. Tak hned to zatím, na kouříček se jdete na tu runway a pak už je to velký. To si mohu jedin, ale tamhle byla je chlasta tady už řekem. Prosím vás, na 6. jíře můj Berlin. A pak se napojíme na tu runway, jakoby jestli jenom. Jo, pak už je to jednoduchý. Takže největší... Prosím. Možná, vole, dvě flašky turního, by to napravilo. Ne! Už jste byli fotit? Ne! Jako, normálně bych dneska... Pane, bych dávám, tady dám ještě jednu akci. Normálně bych mi nalesl, jak bylo to... Vy taky závodíte, pane? No jasně. Abych se udělal na kladě. Aha. Ach jo. Tak, tady máte akreditaci na novináře. No sláva, děkuju. Back to the Future, Track Edition. Bylo těžký to sehnat, ale máte to. Jak přeju teda hodně štěstí závoděnou. Děkujem. Mám taky, myslím, že ho budeme asi potřebovat, protože jsme si to ještě ani neprojeli. Pan Kravčenko jede, já jsem taky ještě neviděl trať. Já musím jet. Měl jet Hank, ne? No, nejde. Hank je v prdeli, protože ta VIP tribuna má trošičku jako bezpečnostní nedostatky. No. Jo, tam chybí zábradlí, no, abyste spadli. No. Jo, takovej slot na Hanka to byl trochu, no. Já po servu čas. Já teda jedeme trať, kterou jsme ještě nejeli. No tak, ne, že nás prosí to. Ale no. Možná bych šel, že bych si jako zahrál. Máte nějaký vysokozdvižnej vozík? Nevím, proč nás dali vedle David Globu a dali nám tam jenom tohle logo, to je špatně. Protože nám oběma řekli, že mají exkluzivní coverage téhle akce. Kdo? Já jsem hlavně zaplatil za logo, taky ho tady nemáme, takže asi tak. Což je? Já jsem poslal 6000 sponzorský dar a mám to tady. No. No tak to mi poslali trošičku víc, no, ale jinak Daily Globe je dlouhodobý partner těch toho racingu. Což jsem zjistil teďka nedávno teprv, takže... Tak co? Jo, jsme tady vedle sebe, no. Příště to budeme my. Tak tady hlavně máte budeme koukat. Hlavní spot na tom, že jste VIP jako... Páreček deblů. Nebo to. Firma za těch 15 tisíc. Já byste to dostal balíčku, že jo, podle vašich stav, což předpokládám, že tohle není, že to měla být ta klasika, ne? To tam je. Takzvaně dneska zase. Jako to logo docela mi dobře, no, jako to, ale měli tam dát jako celý, nejenom jako Včko, jako to. No, my máme na to napsat ještě, že jo. Měl by jako vízu, no. Protože já jsem pak zkoušel ještě ve vlastní grafice dělat jako na nějaký panel, jak stojací tak ležatý, tak jsem mu to poslal s tím, že jsme postavili sponzorský dar 6 tisíc. Co říkáš? Bohužel tady nejsme. Každopádně, já nevím, jestli víte, my jsme kdysi pořádali taky jednu velkou soutěž. Jmenovalo se to VDDV Championship. To byl derby. A vlastně byla to bouračka. Ty ho tady do sebe bourali, dokud se nezničili, prostě no. To bylo, jo. To zní jako skvělá akce. Bylo to vlastně s náma Fun Pit. Byl jste u toho? Já jsem to viděl. Jo, byl tam vlastně pan... No. Vlastně s panem Peter jsme dělali ještě s tím jedním kolegou a s dalšími členy. Prosím vás, mám prosbu. Jmenuje se tady nahoru někdo Harry. Harry, já jsem pan Harris. Harris, to je dost blízko. Můžete s náma na debatu. Určitě. Tak pojďte. Mám se bát? Pojďte, koukali jste na další příspěvek Daily Globe. Ještě jsem zapomněl. No. Prosím vás, jak pojedete za čistou? Myslíte si toho, že ten duch jim posílá nahrávky jenom Daily Globe a nevýzlu? Když by se chtěl zviditelnit, tak to pošle oběma mediálním stránkám. Jo, to je zajímavý. No, dobrý, no. Viděli jste, že během kandidátky tam měl napsaný, myslím, senátor O'Connor, že je CEO Daily Globe? No, Marv, ty vole, teď jsem pod Harryho. A je to Marva, to? Takhle to napravdě asi jo, ne? Kurva, tak když to mají napsaný v kandidátce. No. Co? My jdeme. Takový zajímavý, že nejdřív to měli demokrati a teď to je v rukou republikánů. Ještě jedna věc. Pásil, děkuji za 7 měsíců. Když pojedete za tu čtyřku, tak tam je ještě takovej... Nevstrávajte to doleva moc brzy, protože tam je takovej keříček ještě. Tak aby jsme to nenarvali do ní. Jo. Velký oblouk. Krace vynést, jasně no. A tady vlastně za jedničkou můžeme... A tady netka za jedničkou můžeme...
který... Jo, jo, hnedka za jedničku, můžu přijet na dvojku. To by se mohli, co? Projet jen tak jako na, tak jako rekreačně. Ne, to nás tam nepustí už. Přesně tak, tím, že paní Mio, ještě, jakmile projedete za tou jedničkou hnedka do dvojky, tak z té dvojky měřte na tu trojku kleví tyčce, protože pak se více nadjedete do té čtyřky a nepřevrátíte se. Když to moc strhnete, tak se to převrací. Já se lidi kudy zarýsám, že se to neukázalo, ale... Vnitřkem tu branku, anebo vnějškem? Vnějškem. Takže v obědu tu branku doleva, levem. My musíme projet, ne? My je musíme projíždět. No, já právě kleví tyčce, ale blíž budete. Jo, jasný, takže ty levý jako nechá se vynést, protože když to moc stočíme, tak se to překlopí. Jo. Ale jasný, jo. Jeďte na plnej, vůbec se toho nebojte. Jo. Ha? Já jsem ho moc pomluvám, no. To se nejde znat, no. Nějak to zvládám. V pohodě, hlavně, že... No, tak už startuje. Někdo zase spadnul z pódia. Jo. Teď. No, radši nejdu. Teď, nebo kdy? No, teďka to hlasené nepřihlašení. VIP s dvojitým, bude lolko, Hektore, možná někdy. Aha, už jeli. Ty vole. A oni si stopuju, jo? Sám. Jídlo, ne. Jídlo. Já se jdu podívat nahoru a jdu se podívat tu trakci. Ne, nahoru, ne, tak pojďte tam radši. Ježišmarja. Jdeme tam na těm poslu. No vidíte, to pustíte ho takhle nahoru. Já mimochodem tu vysačkou, co jste teďka dostal, už se tam prokazoval taky někdo. No to bude někdo z Daily Globe bez tak. No to řekni. Kdo jiný, že? A tak teda... No, tak on se na to koukne, se píše o tom článek a to bude hotovo, no. 5% lidí ten článek objeví, no, 5% jako z toho dalších si to přečte jsou celý. Jsou to noviny, nebo je to online jako portál na noviny? Já vůbec nevím, co oni mají přesně jako... Protože jestli jsou noviny, tak by mě zajímalo, jak chtějí přehrát video v novinách. Oni podle mě to budou jenom, co tisknou, jakoby tu, no, jak se jim říká, no. Tak asi nikdy neříká. Tak mají asi nějaký internetový portál, no. No jenom, ty nedělají nic jiného, ty jenom prostě tisknou, jako by, když tak řeknu. Ne, nemají žádný. No víc, když tak od někoho se nedaleko, když tu jízdu nikdo streamovat nebude. Já to budu to točit, jak pojedou. No a ten vrtulník to budete natáčet, nebo jak? Ty vole, vrtulník, no jo. Pojede pak vrtulník. Ale my nemáme běhu. Já jdu za Frankem. Ne, mám paži. No, hlavně já máme šel s jedmi tým a my jdeme ještě přes. Dožidu. A zdravíčko, pane. Zdravíčko. Vydrž. Já si pamatuju, nebojte. Hej. Krasu. V pohodě, to je furtmo. Kurva, bych nebyl víc protivnej. Možná ty VIP tribuny bych měl něco. Mám, jsem se poblila. Ty vole, to je jedna velká žaloba. 53 něco. Já si tady zatím kladencu. Protože DJ jde bomby. Jedna 53,97, to je čas posledního týmu SOS LSSD a tu šerifa. A tady se řadíte kon tým Air Seal. Mimochodem, Air Seal je tady k dispozici vrstvník, který si zapojí $15, můžete zaplatit a můžete tady několik kol kroužit na zahrambě a vidět závody stačí, respektive. Nahoře jsme v pohodě. Můžeš dát zelenou, když tak až to trolka. Prdele. On to ví. Budu od hlavy? Ne, Dencu zatím pánové, zatím chvíli. A počkej, ne, teda zrovna je Lost, nie Arceus.
Pardon? Jo, máte pravdu. Omlouvám se, na startu se řadí Lost pardon, MC. Pardon. Já nemůžu říct, byli řidiče a navigátora, protože tady máme chybu v soupice. To je jediný tým, kde nemáme úplnýho řidiče a navigátora. Každopádně Lost MC dílna na severu, nebo spíš na severovýchodě Vinewoodu, se právě řadí na startu. Ano, zelená. A kurá, až se by byla klávesnice. A náš superový DJ nám tady hází vlny, vibuje nám tady do rytmu těchto skvělých závodů. Tancujte s ním, pojďte, podpořte v té muzice, kterou nám tady pouští do žil. Já bych rád tancoval, Franku, ale mám otázku. Za chvilku, no, jestli máte Franku? Holem, tancujte na jedný. Franku, moment. Co ten vrtulník? Ježiš! Jo. Je. Yeah. Co ten vrtulník? No no, za ním běžte, říjte, že jste odvízlu, my vám to okay, pokryjeme jakoby základu. Předpokládám, že to je tamhle ten, co je v nebesích teďka, kde přistává. Jo jo, oni si udějí pár koleček a pak jdete na řadu vy. Jo? Klidně. A musíte jít tamhle na runway, tamhle, koukejte. Tam bude přistávat znova. Jo, okej. Kurva, to je den. Pětka a šestka na sedmičku vynáší silně. Jo, tak dobře, to analyzuješ takhle. Začíná, čau. My jo. Jako další se bude řadit žlutá. Proto asi jakoby někomu to asi někam vysílá. Já tam ho poslouchám a on říkal, že už to bude. Ani to nevidím. Je to pravda. No hele, ano, pane Kravčinko. No já koukám kudy dál. On je na dráze Lost MC tým a neměli jsme být před ním mapy. Rudý oblek. To asi ne, my jdem po nich. Teď Lost MCčka jsou 13, my jsme 12. Ne, u nás byli. Oni byli 8. To je, že oni byli 8. Já je pořád nevidím. Podle startovacího toho jsou 13. To bylo daleko let. Ježišmarja. Tam se vidím. Uj. Vidím dobře skokánek. Ty vole. Je tam víc. Jeli prosím, takže to je VIP vstup. Šestka, sedmička, osmička vynáší. No, víš, jak jsem to musel ukecávat, aby se to zkusil. Já jsem to právě od někde, bych se docela zkusil. Takže si neplatil. Ne, co by se platil, vole. Můžeme, no tak vidíš, tak se nic nestalo. No dobře, tak jsem tady, vole. 51,9 a v závěsu jim jsou kamionáci s časem 1, 50, já nevím. Já nevím. 1,51,98. Ano, je to tam o 8 sitin, dámy a pánové. Jenom připomínám, že rekord trati. Já si tu vibe tady do té skvělé muziky, kterou nám tady pouští DJ. Ty jsi sráč, ty vole. Jako VIP si můžete dát zdarma drinky a jídlo dole ve stánku Lamec a restaurace. Tam je nějaký pódium s DJem. Strojď. Dámy a pánové, Lost MC, Lamesa, RCO. To jsou jedni z partnerů naší akce. Weasel News. A na trať se právě bude řadit tým číslo 10, pardon 9, žlutá nehoří. A schválně, jestli tady někdo z návštěvníků bude vědět. To jako pořádá tohle město. Jakomu patří tento tým? Kurva, kde jsou? Je tady někdo z návštěvníků, kdo ví, kam patří žlutá nehoří? To se skrývá pod tímto názvem. Hasiči. Devítka je teďka. Ano, fire department. Jo, my jsme 12, myslím teda. 13 kecám. 13? Jste 13, já myslel, že jste 12, říkali jste 12. To je 12, dobrý. O zlatek. Ježišmane, to dopadne. Se právě řadí na start. Jste si jistý, že nechcete ryknout do Lenka? Jak?
No, můžem. Jestli nechcete risknout toho Henka. No mě to jedno, jako jestli se cítí. Nebo co s tebou je, Henku? Seš jako, máš něco zlomenýho, nebo? Já budu rád klidně. No, já budu jedině rád, když to vezmete. Ale jestli se na to cítíte. Ty mám tajně hosti, teda. Nemusíte, jste registrovaný vy, furt. Ale jde, no. Bude menší problém tam dostat Henka, než vás, pane Kravčenko. No. No tak jo. Tak já vám dám moje oblečení. Vezmete si moje, ty ladíte. Pánové, máme nějaký vysokozdvižný vozík tady k dispozici, prosím. Dík. K čemu? Nebo nějaký schody, abychom dostali pána do traku, on má trošku problém s pohybem. Koho zase chceš dostávat do traku? Tak jedině lidi. Je to rozhodnutý, jo? Demokraticky jsme tě přihlasovali. Jede pan Kravčenko. Henky není ve stavu, aby mohl sedět v tom autě. Prosím vás, mám otázku. Jaký člověk to pořádá, dej to? Je nahoře bílý košily. Bílý košily, ten co moderuje. Teďka pojede devítka, vy jste dvanáctka, že? A myslíte, že kdybych vzal k soudu, to já jsem si kvůli tím zlomil nohu, že by to vyjde, nebo ne? No tak to záleží. Můžete to zkusit. To zkusit. Já se jenom zeptám, pánové, co tady řešit. Čem si zlomil nohu? Ježišmarja, do prdele, to se vidět nepotřeboval. To ajzlu. Sakra, myslím, že na cviče ulezení do toho kamionu, jsi tam převlíkaj. Hele, už jde pan Kravčenko. To se nevšim. Tak nejde. Nedopadne blbě. Nedopadne, teď Henk to má naježděný. Se vybourali. Dopadne to blbě, jenom když se vybouráš a ty se nevybouráš, a ti věřím. Já už viděl jsem takhle viděl, budu mi vedle sebe ještě pajdu, tak... Tak pajda nebude sedět, on nepotřebuje chodit u toho. Dobrý den, pane Kravčenko. No to jsem já, kravička je tady. Ale prosím tě, takový vtipy, pane Kravčenko. Nejsem blbá. No já vím. Čekaj, to jsem fakt já. Ne. Jsme nakonec se domluvili, on si na to věří. Tak, akorát tam mě u sebe žádný věci, tak jsem si musel zjít. To dopadne kurva blbě. Fuj. Řekne vám to, pane Kravčenko, ale... Neberu žádnou zodpovědnost za to, když jsme začem být. Dobrý, no. Ty ho nejde pao rozsekávat ještě víc. Že takovouhle boudu vy na mě, jo? Takže co mám, co se děje, paní Mejo? Já myslím, že bude lepší, on určitě vám pomůže víc, budete mít lepšího navigátora, než jsem já v tomhle případě, on má tu trade najetou, já vůbec. Já taky ne, no. No právě, proto tam budete mít někoho, kdo to má najetý, aspoň v tobě. Takže pětka, šestka celkem vynáší, to vím, malem se tam převrátil jeden člověk. Jo, to mi říká každý den. To tak běžte nahoru, běžte se ještě kopnout, tak jezdí ostatní a mezi tím zkusím zařídit ten vrtulník. Bych ho měl k dispozici, až pojedete. Co to? To mi tady kolegové už opatrnit, že? Ah. Já mám snad poradím paní Mio. Já jsem chtěl to jenom, aby... Já jsem chtěl jenom, protože pan Karolička se na to necítil, tak jsem chtěl... Ne, v pohodě, já si jenom neberu neberu odpovědnost za to, že když tě jsme zatím ještě... No vůbec ne, To přesně tak to, jak říkáte. To je na vlastní nebezpečí tam budu dovnitř. Henk to riskne. Protože chlap, vidí Henku. Ne, ale zvládnu to. To si píš, že to zvládneš, proto jsem vás do toho týmu zapsal, protože jsem viděl, jaký máte schopnosti a že to dokážete. Henky to dám já. To si píšte. Buď tu nohou napřed, nebo hlavou dopředu, no. Pardon, a jestli to nedojedete rychle, tak aspoň bude pořádná show. No. Počkej. Super, děkuju.
No, tak helmu na hlavu a vzhůru do toho, půl je hotovo. Děkuju moc. Teďka jede devítka, vy jedete dvanácti. Já netuším. Takže zlomte, teda nelámejte vás, ale víte, jak to myslím. A dvanáctka je mezi jedničkou nebo 150? Mezi 13. Okej. Ne, já jenom rejpu tady... děkuju, já jenom rejpu tady do Johnnyho, protože si myslím, že jsem jako, že nevím čísla. No, jenom říkám, že devítka je teďka na řadě, jen kdybyste to nevěděli. Fuj, mám vysílačku. Aha, tak to ne, tak to jsi nevěděl, pardon. Každopádně není třeba být nervózní. První ne, cenu za nejsilovější tým neznám. Jste vyhráli tady. Budu řídit auto, na který vlastně ani nemám řidičák. Aha. Ale ne, to, podívejte. Myslím, že to je o tom, jakoby, jak to člověk... No, já to musím poříkat. No prostě hlavně věřím v to, že není potřeba řidičák, ale odhodlání a vůle. Přesně tak, odhodlání vůle a síla přátelství, to všechno ve výzlu máme. Takže běžte se kouknout, jak to řídí ti ostatní a já jdu pro tu helikoptéru. Neříkal jsem, ať jdou nahoru. No do kurva! Za to můžu vysrat, ty vole! Do hajzlu! Mě to kolem zabije! Tady má novou postavu, jo no. Hej, máš něco proti bolesti? No to je dost, nemám, no právě. Ten problém Ježiš jsem měl dneska. Pro boha živýho. No a z basy ven u telefonu, jak vám mohu pomoci? Pedro Alvarez, slyšíme se? Jo, dobrý den pane Alvarez, dobrý den. Pane McDilla, já jsem vás včera nemohl sehnat, ale měl bych na vás takovou prosbu, jestli byste něco nemohl vyřídit. A nás jsme smáli. No, klidně, o co se jedná? No až potom třeba budete mít čas po těch závodech, tak potřebuju po vás jednu věc. Totiž máme teďkom, děláme na vlastně jedné takové kauze, týká se to Daily Globe. A aha. Vlastně tam se jednalo o to, že oni napsali článek, který jim vlastně poslal někdo, prostě nějaký pán. A oni jim za to měli zaplatit, ale nezaplatili. Takže by to teď řešíme, bude to v televizních novinách. A my potřebujeme, aby někdo vlastně provedl s těma telefonát. Aha. A vlastně zeptal se jich na to, jak to teda vlastně bylo, proč jim teda někdo nevyplatil peníze. A vlastně takže mám od těch od Daily Globe sehnat vyjádření. Jo, ale nejlepší by bylo, kdyby to bylo po telefonu a kdyby se ten telefonát nahrál. A když by oni o tom věděli. Dobře. Okej, a není to, nespadá na to zákon o ochraně osobních údajů? Ne, nic takového. Dobrá. Ty vole. Jo, bude to úplně nejlepší, co můžeme takhle udělat. Okej. Jo, prostě dobrá. Jo, že jim prostě někdo poslal článek, byla to skoro půlka jejich článku toho vyjádření, co jim poslal a nedostal za to zaplaceno, co je prostě na tom pravdy a ať se k tomu nějak vyjádří. Dobře. Tak jo, tak já na ně seženu super. Číslo a provedu hovor. Super, děkuju moc krát. Tak se mějte pěkně. Taky děkuju. Naschle. Zatím naschle. Ne! Haló! Ne! Teď ne ještě! Haló! To si ze mě děláte prdel! Mává na McDilla, to je šulin.
Ať si mě nepřeje, ho natočím. Kdybych jsem mohl chodit normálně. Tu dělám záběry, až pojede tady asi, no. Možná bych si uměl uložit to Alvarez, čověče. Počkej, jak to bylo? 955176. Aha. Kde je tak? Tak co? Aha, už jede. Ne. Točím. Už jsem na startování, to bude číslo 10 tohle, ne? Ty měl mít tu sádu 3 dny, ne, včera to byl 3. den, ne, mě říkali 3 týdny. Kurva, to jsou dobrý záběry. Za dobrý čas. Aha, nevymrdali se. Mhm. Tak ještě si natočím, jak pojedou tudy. 3 týdny a pak ten doktor psal, že jde tak 3 dny. Aha! Tak to už bych mohl do té nemocnice na vyndání. My pojedou tudy, ne? Ne, počkat, tudy. By měli jet. Počkej. Tudy pojedou. Už já ty checkpointy nevidím. Takže zítra do nemocnice, jo, jo. Pravděpodobně, no. Teď natáčíš nikoho. To piče, já mám vypnutý nahrávání, to si... No tak ono, to je jedno, si to stáhnu ze streamu, když tak. Kde jsou? Oni se vymrdali, ne? A už jedou, už jedou. To je Brinjur. Jo, to bdono tam nebude vadit. Do píči! Kurva!
Tak to je jedno, když tak zazumuje, no. Ale tak už kurva, jak si ty záběry z té helikoptéry, kde Tyler Brooks vůbec? A zavám tomu Frankovi snad, ale. Brooks byl na zkouškách s tebou, to vím, no. A nevěděl jsem, že to je z Daily Globe, nebo tak nějak. No možná je... Jako jestli tam nebudou ti moji, jestli budu moct natočit ty naše. Já přesto top dono hodím Weasel logo a bude to. No. Bude vypadat blbě. Tak ještě mám jednoho, který můžu dělat záběr, akorát tam ještě není. Teďka pojedou, cože? To mi neříkej ani ze srandy. Nepojedou. Pojedou až po těhlech. Nebo počkej, já jsem neviděl nastoupit, tak šili. Je, už jsou na startu, to mi... Ne. To si děláš kundu ze mě do píči. No tak ono je to asi jedno, můžu pořídit záběry někoho jinýho, no, ale... Já jsem chtěl letecký, ty vado. Ty kokot. OK. To byli fakt oni, jo? Já mám chuť prostě šlonou helikoptéru a udělat si to... Tady rovně a skrz ty, ty. Tady, ne doleva, do... Skrz co? Skrz... No tady jsou ty, tady jsou ty plech. Já to musíš jenom vyvěřit. Máme skvělý čas, za nás. Je po to, couvám. Za nás, tak jsou... Doleva, tak doleva, doleva. Doleva, jo, a tady dneska doprava, 180 stupňů, čeče, 180 stupňů, doprava, zadáva, a už jsme jeli, tady už jsme jeli, tady, no, doleva, jo, no, paráda, rovně tam k tomu skoku, vidíte ho? Bože. O můj bože. Ah.
Okej, vybral jsem správně, ty vole, mě že to je prdel. Jo, super, kak to jsou bonusový body, mio, kak to jsou bonusový body. Jo, skok, doprava, doprava, pozor, doprava, doprava. Tak to říkej dopředu. Teď to, když jsem viděl tu mapku, tady hnedka doleva, pozor na keříky. Jo, parada, jede to, tady přes to hnedka doleva, hnedka doleva, hnedka doleva, za tím letím, hnedka doleva, pozor, kojot, je mrtvej, doprava. Pozor, to je skok, doprava, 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 doprava. Jo, jo, dobrý, dobrý, doleva. Kurva, no, mě s tím vrtulníkem potrolili. A teďka prostě si jedou dolů. To jsou zmrdi. Kupaj, řekl to 8 měsíců. Naši aplikace RSO, vy ze mě máte normálně prdel, ne? Proč jste prostej tady, pane? No, protože vidíte kulhajícího tejpka, kde k vám a zvednete to. Já se odvízlu, já chci nějakou footage, prosím. A pán už nelítá, on trefil ptáka, totiž. Přiletu, takže bohužel ty to pochopili. Moc stiprý, moc stiprý. To se vám poved, pane. A to neměl být vtip, já to myslím seriózně. Já taky, ale... Jakýho ptáka do prdele? Dobře, tak jo. Myslím, že to orla skalního. Přesně tak. Pane Mejde, to je nějak nestih. Byl to orel skalní, no. A vy jste kdo? Já jsem pan Brooks, pane Mejde. Můžete mi udělat hezkou fotečku aspoň. Vy jste z té komory? No jasně, že jo. A z těch nejlepších novin, že jo, co tady jsou. A co to má znamenat? Vy jste jako to, jako z Daily Globu, nebo jak? Já jsem šéfredaktor Daily Globu, ano, to je pravda. No, jaká náhodička. Jo, proč? To proč? No nevím, že to, je že takhle, prostě... Je takhle. Že jdu po vás a najednou helikoptéra už nemá benzín. Má benzín. No to nevidíte, no tak můžeme letět. To ptáka tamhle na vrtule. Nevidím vůbec nic. To jste si myslel, pane, však já bych vám neuškodil, však ty jsme kolegové, žiž. Pane McDale, co si o mě myslíte? Ten byl taky dobrý, já tady žádný noučmouhu po ptákovi nevidím. No. Kolik totiž... vám zaplatil, já vám dám víc. Pane McDill, ježiš, my jsme nic neplatili, nebojte. Normálně ježišmarja. Ještě ducha jsem tam viděl v té helikopter. Aha. To je naše redaktorka, pane McDill. Jo takhle, aha. To se vám stalo vůbec, pane McDill. Takže ptáka jste chytili, jo? No, ptákovsku, tak ano. No, bohužel se tam nacucal do té vrtule. Aha, tak když jsme přátelé a kolegové, tak možná byste byl schopný propůjčit ty záběry, co se tam udělali pěkný, že? Stejně to bylo našeho traku s naším polepem. My jsme jako... Jo, ten váš trak byl... Ten váš trak byl exkluzivně, on klidně dal nějaký záběr, jak se tam... Jo? A to není problém, naprosto. To byl nejlepší. No tak já, dobře, ale... to budu rád. Určitě, tak já vám pošlu klidně něco, jestli chcete. Jo, tak děkuju. Máte můj mail? Jo, já jsem vám psal, vy jste mi dal takzvaně jako zobrazeno, vy jste mi neodepsal, pane McDill. Opravdu? Ano, opravdu, no. Asi 3 dny zpátky, já vám napíšu teď, minutku. Já to mám plnou tu schránku, takže se mi to tam občas zasekává. Dundros. No. Aha, to jste vy. Mě to zůstalo nějak v paměti, že bych na to měl odepsat. Vy jste se takhle jako mě omluvil. Jo, tak je to lidský přece. No v pořádku, tak mě tam můžete prosím hodit nějaký ty záběry. Jo, tak určitě jo, já se pokusím, já pošlu všechno, co by šlo, co bude přijatelné. Samozřejmě to musím rozebrat, že jo, co je použitelné a co ne.
a pošlu vám to. Dobrá, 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 děkuju, děkuju, děkuju. Můžu nás ještě mít číslo, prosím vás? Moje číslo. Mhm. Zdar. Zdar. To jsi dělal, vole, tady si trošku ptáka, nebo co? Dobře. Ano, ano, trefil ptáka. 979. No. 811. Děkuji, děkuji. Takže ptáka to vcuslo, jo? Jo, ptáka. No, dejme tomu. Už to nelítá. Možná to můžeme profouknout a poletí to sem. Vůbec chcete fotku? Já vám pošlu fotku, abyste měl na článek, co vy na to? Sotně si k tomu vrtulníku. Tak dobře. Já vás blízknu, to bude krásná fotka. Ten pták už tam není, je to v pohodě. Chcete nějak zapózovat, nebo takhle? No, no na pózi moc nejsem s tou holí. Dobře, dobře, chápu. Jakým emotem to dělá, ty vole? Tu fotku, to je dobrý. Ty vole, to je aspoň... iniciativa. Já mám jí zašlu. Až to budu rozebírat na počítači, nebo přebírat. Jo, děkuju moc, pane Brooks. Ještě jednou gratuluju. Jo, paráda. Jo, mám taky. Mějte se na skle. Na skle. Děkuji moc, pane Pilo, na skle. Tak jo. Tak jste připraven? Rozhodně, jenom si tady udělám hovor. Určitě. Může to vůbec dělat během letu? Můžete zatím jo, já vyplním zatím letový plán. Dobrý den, pane Kravčenko, už jsem napříjmu. Kde jste vůbec? Teďka sedíme v vrtulníku. A viděl jste tu jízdu jejich? Viděl jsem začátek, nebo počkej, oni mají až teď jet, ne? Vši? Ne. Oni už jeli? Ježišmarja, a počkat, neříkejte mi, že to bylo to auto, co se tam vysekalo. No. A jsou v pohodě? V pohodě jsou. Jsou. Takhle rámovaný, zatacovaný, takže jsou v pohodě. A... No, čas, kolik byl? Kolik byl ten čas? 2.40 jste říkali? 2.44, no tak to je dobrý, no, ne? 48. No, někteří to měli za minutu 50, myslím. No tak to nevadí, aspoň, že byla zábava. Však já jsem jim to říkal. To se čím, já jsem trošku zklamaná, říkám, důležitý bylo, že se zúčastnila jako jediná, která řídila ženská, nikdo jsem nevěděl, že by to... Důležitý je zviditelnice, hlavně. A jedno, jestli vyhrajem nebo prohrajem, to, že se tam vysekala, to je taky určitě důvod se o tom bavit. Ne, pohodě, super, určitě, já jsem rád, že jeli. Důležitý je se zúčastnit, tak, výborně. Přesně tak, hele, já tady pořídím nějaký záběry z ptačího oka a přijdu je nějak utišit. No, jsou v pohodě, už dobrý, ale přijďte za náma potom, jo? Jo. Tak zatím. Zatím. Tak, dobře. Máte vyřešeno. Tak, když jo. Se sluchátka tam... Můžeme zletnout, jo, děkuju. Myslím se jenom dole masírovou na 04, opět na nahození na další tráze, tak si vyžádám opovolení k zletu, dvě osoby na palubě, oblast SSA, měl se vyvítkový let nad závody LS Racing, vytrval z hodina. Co to je to vedle? SSA 04, rozumím, letáme.